mi řekneš? To mi řekneš. No a co ještě? No, co? Co? A tak? Tak hrozně. A ten slon, ten je dobrý, viď? Ne, jsi fuj, nic moc. No, tak co? Co? No, ježišmarja. A ještě něco? Ještě něco? Co? No, teda. No. Ano. A ještě? Ještě něco? Ještě. No co? A co ještě? Ježiš, my jsme si to úplně schodili celý, veď, teď. Celý jsme si to schodili. No, co mi poví? Tak zase, dej nějakýho huláka tí mámě, no. Dej nějakýho huláka. No. Dej nějakýho huláka, co? Ježišmarja. Ježiš. No. Odej pořádného huláka. Ten slon, ten by nám chutnal, viď? Co? Chutnal by nám ten slon. Chutnal by nám. No jo. Nedal. Když jsme si radši asi dali prsto, no, ježišmarja, to už se rozčilujem. No, a už toho mám dost, řekni, mámo. Už toho mám dost.